první. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Šestý. Sedmý. Osmý. Devátý. No a ten desátý, ten bude chvíli trvat. O tom je právě ten můj příběh. Děkuju. Já jsem se stejně asi jako vy všichni narodila do binárního světa. Kluci nebo holky, růžová nebo modrá, rozum nebo cit, fotbal nebo balet, Vinetu nebo Arabella. Je to danost, věc, o které se nediskutuje. Asi tak ve 12 letech mi ale začíná připadat, že být holka není zas taková legrace, jako být kluk. A tak se k tomu postavím po svém, ostříhám si vlasy, sundám náušnice, oblíknu tepláky a začnu si říkat Radek. Je to asi nejbližší mužské jméno ke jménu Katka, mi tak přišlo. Hraju hokej, střílím žáby prakem, zprostě nadávám, balím s bráchama na chalupě holky a docela mi to vychází. Být Radek mě baví asi půl roku. Je to taková epizodka, hra. Pak přijde revoluce, menstruace v tomhle pořadí. Nějaké první vztahy, studium novinařiny v Praze. Ale to mužsko-ženské dělení, ta mužsko-ženská hranice mě vlastně nikdy nepřestane zajímat. V podstatě už za studia se dobrovolnicky pustím do práce pro organizaci, která se zabývá domácím násilím. Sbírám příběhy pamětic pro paměť žen. Zakládám si doménu prezidentka.cz, jsem taková samozvaná prezidentka. Vlastním ji vlastně dodnes, což je vtipné. A píšu články o genderových tématech do Reflexu, Mladé fronty, Lidových novin. Co mě ale nejvíc přitahuje, tak to je téma transgenderu. Translidé jsou v původních kulturách většinou uctíváni jako šamani nebo vědmi, protože mají takový vzácný přístup do obou světů, jak do světa žen, tak do světa mužů. U nás jsou ale v těch 90. letech spíš vnímaní jako transky podivíni lidé z okraje společnosti. Mě ale obrovsky fascinují. Dělám s nimi rozhovory, čtu si o nich, sleduji dokumenty. No a pak potkám muže svých snů a jak to tak v pohádkách bývá, brzy se nám narodí miminko. Honzík, což je můj dosud největší učitel genderu. Od malička je trochu zvláštní. Hodně maluje, poslouchá hudbu, nerad poslouchá hluk, nesnáší křik, nesnáší jakýkoliv konflikt, nejí maso, protože miluje zvířata a obrovsky rád se převléká do různých kostýmů, nejradši ovšem do sukínek a šatiček své mladší sestry. Když je doma, v bezpečí a pohodě toho našeho domu a zahrady, tak je veselý a šťastný. Problém nastává, když ho konfrontujeme s ostatními dětmi, s okolním světem. Kluky vyloženě nesnáší, těm se vyhýbá, ten jejich fotbal, meče, pistolky ho dráždí, rozumí si s holčičkami. Po takovém dni stráveném s jinými dětmi většinou hodně pláče. Rozvíjí se u něj noční děsy, v podstatě se mnoho let ani jednu noc pořádně nevyspíme. Hledám pomoc všude možně, u učitelů, psychologů, homeopatů, kineziologek, různých vědem. A dostávám taky různé rady. Dávejte mu víc masa. To asi spíš maminka bude mít problém, to ne dítě, anebo on z toho vyroste. Taky doufám, že z toho vyroste.
Ve školce ovšem první 14 dní každé ráno zvrací a tak to nevydržím a beru ho zpátky domů. A s kamarádkami založíme komunitní lesní školku, kam může Honzík jít v klidu na karneval za princeznu. V naší malé venkovské škole tráví prvních 5 let jako malý umělec s dlouhými vlasy, hraje na saxofon, na flétnu, zpívá, maluje a nachází se jakoby v té umělecké identitě. Všechno se zdá se uklidňuje a já si trochu oddychnu. Nicméně, když nastoupí do velké městské školy v 6. třídě, tak tam vydrží pár dní, během níž zhubne asi 8 kilo, což při jeho konstituci je dost razantní zásah. A když se ho ptám, v čem je problém, tak mi řekne, že tam nemůže být sám sebou. Zase to nevydržíme a rozhodneme se ho vzít do domácího vzdělávání. Tehdy to na druhém stupni není úplně běžné, ale protože můj muž, jeho táta je učitel profesí, tak to nějak projde, nějak to zvládneme. Nicméně mám rok na to, abych našla novou školu. A protože v našem okolí není žádná vhodná, tak se stanu spoluzakladatelkou nové základky se svobodným přístupem. Paralelně k tomu všemu se snažím, aby to naše dítě vědělo, že se má o koho opřít, že má s kým komunikovat, kdykoliv nebude vědět, co se s ním děje. A taky, že všechno je možné. I změna pohlaví. Já jsem přece ta informovaná matka, že jo, která to ví. Po nocích se nicméně budím s myšlenkou, prosím, hlavně ne trans, ať je to dítě normální. Já, která normalitu tak nesnáším. No a pak přijde jeho 13. rok, nastupuje puberta a Honzík přijde s myšlenkou, že už to potřebuje řešit. No a věci se dají celkem rychle do pohybu. Absolvujeme první sezení u sexuoložky Hanky Fifkové, pak řadu psychologických, endokrinologických vyšetření a testů. A celkem rychle nám Hanka navrhne, že by bylo dobré Honzíka nazývat a zacházet s ním aspoň doma jako s holkou a říkat mu Emo. A taky, že diagnoza je celkem jasná, porucha pohlavní identity a že by bylo dobré Emě tu celou cestu, ten celý proces tranzice, což je vlastně ta změna pohlavní identity, ulehčit tím, že ji necháme injekčně blokovat mužskou pubertu. Proto, aby ten nastupící testosteron nezpůsobil to, s čím se trans lidé male to female, z muže na ženu, potýkají nejvíce, což je hrubý hlas, ohryzek, vousy, což teda mimochodem bylo taky to, čeho se Emma nejvíce obávala. No a my souhlasíme a ten náš anděl se začíná před očima proměňovat. Já si v té době dělám hodně fotek, protože mám pocit, že ten můj sladký introvertní chlapeček mizí, že jakoby umírá a místo něj se rodí sebevědomá extrovertní žena. Je to pro mě docela těžké loučení, ale uvědomuji si, že to je jenom moje představa, můj návyk. A zároveň jsem šťastná, jak dobře se vlastně s tím vším vyrovnává celá naše rodina. Babičky a děda, kteří Emu vždycky zbožňovali a nevidí důvod, proč by ji neměli zbožňovat dál. Sestra Apolenka, která je taková bojovnice, lvice a kdyby se kdokoliv Emě postavil, tak se za ní bude prát. A táta Honza, sportovec, který ale vůbec nevidí v tom celém procesu žádný problém a Emu přijímá naprosto plně. A na rozdíl ode mě se nikdy nepřeřekne v oslovování. No a Emin život se rozvíjí, nabírá obrovské otáčky. Ve 14 letech nastává hormonální terapie, Emě rostou prsa, proběhne veřejný coming out, to znamená, že Emu představíme společně ve škole, mezi sousedy, v širším přátelském kruhu. V 15. první občanka, teda první občanka, samozřejmě občanka, na jméno Emanuele, protože v České republice trans osoby, které ještě nemají, po operaci musí mít v občance genderově neutrální jméno. V 15. také absolvuje přijímačky na taneční konzervatoř a úspěšně skládá už jako holka. V 17. první fotky jako fotomodelka, v 18. první taneční performance profesionální,
v 19. první módní přehlídka, ve 20., což je teď, se rozhoduje, na jakou vysokou školu nastoupí, rozhoduje se mezi DAMU, HAMU a AVU. A zatím nechce operaci, protože by jí zabrzdila v její taneční kariéře. No a já jsem šťastná máma. Víte, co dělat, když se vám narodí anděl, který touží být princezna? Tak zaprvé mu to musíte věřit. Já sama ze své zkušenosti vím, že děti velmi dobře rozeznají, co je hra a co už hra není. Za druhé se musíte hodně modlit, což tady v tom prostoru je signifikantní. Hodně modlit za to, aby svět nesežral tuhle úžasnou bytost zaživa. Abyste se vy zbavili co nejrychleji všech svých strachů, stereotypů a touhy mít všechno pod kontrolou, protože tohle dítě nikdy pod kontrolou mít nebudete. A taky, abyste nechávali promlouvat jen a jen srdce, protože láska musí zvítězit i nad genderem. Protože láska chápe i lidi, kteří jsou mimo kategorie, mimo kolonky, kterým říkáme nebinární, fluidní a gender. Je to úplně jedno. Stojí to hodně úsilí, stojí to hodně slz, hodně bušení do boxovacího pytle, hodně třezálkového čaje, ale dá se to zvládnout. Takhle krásně se to dá zvládnout. To je Emma. Vy už asi chápete, jaký je ten největší neviditelný 10. rozdíl mezi námi. Já jsem cis, ona je trans. Já jsem se narodila s tělem i duší v souladu, ona ne. Ale je to jenom část její osobnosti. Zároveň je to úžasná dcera, budoucí skvělá umělkyně a hlavně žena s velkým Ž, která si už v 10 letech do svého deníku napsala toto. Byla jsem sama. Nikdo nebyl jako já. Dalo by se říct, že jsem vůbec nebyla. Zapomněla jsem i své jméno, protože mě dlouho nikdo neoslovil a hluboce jsem věřila, že jednou najdu člověka, který mě uvidí a který mi dá jméno. A pak jsem zemřela. V moment, kdy mě pohltila hedvábná křídla smrti, jsem to pochopila. Byla jsem anděl. Anděl žijící jinde, než by měl. Konečně jsem poznala, kdo jsem. A ty, co tohle posloucháš, musíš hledat. Hledat sám sebe. Jednou se najdeš jako já.